Jak to aktuálně vypadá v Hortenzii, co se týká vašich klientů? Co se týče klientů a svých covidů se ptáte, tak co se týče klientů, tak máme nula a já jsem za to strašně rád. Poděkoval bych přitom všem zaměstnancům, protože vlastně jediní, kteří to můžou donesou dneska zaměstnanci, navštěvy jsou zakázané a tudíž vlastně jediní, kteří se stykají s klientama, jsou zaměstnanci. Je pravdou, že jsme měli 3 výskyty covidu u zaměstnanců, ale 2 byly v kuchyni a 1 byla sociální pracovnice, ale zodpovědně to vzali i oni, tudíž vlastně tady nefigurovali a nenacházeli další. Připravujete se na eventuální krizi, na to, že by přišla nějaká horší situace? Jaké jsou ty přípravy? To se ani připravit úplně nemůžete, protože vy nevíte přesně, co přijde a v jakém rozsahu to bude. My máme nějaký havarijní plán, kde bychom část objektu vystěhovali a dali tam ty nemocné, jo? Ale můžu vám říct, že osobně se mi to taky moc nelíbí, jo? Protože je to, aby leželi v jídelně, to taky je dost velký problém. Ale uvidíme, co bude. My v této chvíli máme vyčleněné ještě navíc 2 pokoje, které jsou vlastně karanténní. Pokud ten člověk není na jednolůžkovém pokoji, tak ho přivezeme na karanténu, i když má nějaký jeden maličký příznak, což ještě vlastně není na test, ale přesto my ho dáváme do karantény, tak aby nenacházil třeba toho druhého. Prostě děláme všechno možné, to, aby se nám to tu nedostalo, ale uvidíme. Jak zvládají tu situaci bez návštěv, bez možnosti návštěv vaši klienti? Tak určitě je to špatné, jo? Ale zase, jako co naděláte? Jako život je složitý, a prostě to v této chvíli patří k životu, jo, to znamená, oni můžou telefonovat, můžou se nějakým způsobem jim přes internet spojit, ale prostě je to tak. No. Máte dostatečnou zásobu ochranných pomůcek? Ano, v této chvíli určitě máme. Máme zásobu, kterou nám dal kraj, to je jedna věc. Druhá věc je, že kupujeme tak, aby jsme měli dopředu dostatek respirátorů a takových rukavic. Co se týče obleku, tak v této chvíli máme asi 100. A toto opravdu, až by ten covid přišel, tak bychom museli kupovat další. Jakoby, jo. Takže to, co se týká v této době, tak máme dostatek.